Robloxu a dneska si zahráme Takže za chvíli budeme mít SMS, tak chvíli
nějak klidně, kdo to hraje, tak můžete napsat, k čemu jsou tady ty usměvavý, tento mám se, co se tady vbírám. Protože vůbec netuším. A... jo, získala jsem nějaký další věci. Ok, tak jo, nechápu, ale ok. Tak jo, ještě chvilku. Ještě chvilku. Budu tady učit klikovat. A jo, už mám další ten, ani nechvíma. Už mám další hodnost. Tak jak člověk to učí, že jo. A každopádně, jo, jsem říkal, že další díl, že dejte osm lajků, jo. Tak, a máme 1000, takže to jdeme prodat. Tady si vezmeme mobil na chvíli. Sebereme diamantík, kde se zase to prodává. A jo, tam je od té antény. Tak jo. Nechci, co brácha má. Tak jo, máme to hotový. Tisícovku, tak. A tak bychom se mohli jít podívat třeba na nový mobily. Teda, když najdu, kde to je. Já vezmu, kde to je, hej. A tak, ale nejdu si rozjistit, co je tady, co. Co pak toto je? Máme další vlastně. Jo, to je nějaký růst, je to prostě procentně za Robuxy. To nechceme, tak my to jdeme teda prodat. Teda prodal bychom to už, ale jdeme se podívat tamhle do Fomes. Možná jsem si měla ten tutoriál nechat tady na všechny. To tady zase prošla podnik. Tak jo. Zajímalo, kde jsem přežený než malinka. Tak, jdeme se podívat na upgrade phones. Jdeme se podívat na to, jestli můžeme upgradenovat svůj telefonik. 200 many, roky a už máme tisícovku. Máme ještě zamčenou, tak asi to musíme kupovat postupně. Dobře, takže si koupíme tuhle tu krásnou novou Nokia Air, co tam bylo 280. A jo, máme nějakou Nokia. A jdeme textura. Jdeme, tak jo, jdeme prostě textovat. Už máme další vlastně instant. Textr, mám prostě další hodnost. Musel by mě zajímalo, kolik na těch hodností je, jo, takže... kdo to vidíte, můžete napsat do komentářů a napište, k čemu jsou ty diamanty a... a... jo, tam jsou emoji. Takže já si tady naklikám trošku zase textu. A budu se podívat tady do emojis. Že bych si koupil nějakého novýho emojíka. Tak ukažte se emočíce. Je to za diamanty, tak k tomuhle jsou ty diamanty. Aha, 5 bonus tax, 10 bonus tax. Aha, to mám zločit. Tak já můžu si koupit, tohle mám. Když si koupíme tady z toho, z
25 diamantů. Equipnem si ho. Tak. Tak a máme vlastně novýho smajlíka, který nám přidává 5 bonusových textů. Takže to bude zase něco rychlejší. No, každopádně. Teď to už jede rychleji. Pet inventory, aha, jsem rozklikal na pety, to nechcu. Tak jo. Budeme chvíli zase klikat. Posílat SMSky. Tak. Máme 2000 poslaných SMSek. A jo. Tak jo, ještě chvíli budeme klikat, pak to zase prodáme. Tak jo, ještě 2000 potřebuji SMSek poslaných, pak to prodáme. Takže budeme tady klikat chvíli. Je to taková odpočinková hra, prostě na odpočinek, takže samozřejmě budete jí mít v popisku videa. To sbírám, ale mi to úplně jedno. Tak jo. Nějaká security tu. Tablety, no, uvidíme. Co je toto? Aha. Tak jo, chtělo jsem absolutně nic. Takže to tady ještě chvilku naklikáme. Je to 5000. To tady odevzdáme a ukončíme toto video. Tak, dostali jsme penízky. Takže tohle by bylo pro dnešní video všechno. Se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr a zvoneček a nezapomeňte na nějaký komentář třeba a jo, mějte se hezky a u dalšího videa téhle hry zatím ahoj!